tomto videu se naučíte péct ty nejlepší rohlíky, které jste kdy jedli. Jsou lahodné, křupavé a budou vám zaručeně chutnat nejen v den upečení, ale i druhý den. Tak pojďme na to. Budeme potřebovat jen pár základních surovin a těmi jsou hladká mouka, droždí, voda, sůl, sádlo, lžička cukru a trochu maku. Nejprve si připravíme kvásek. Do vody nasypeme droždí a cukr, zamícháme, poprášíme špetkou mouky a necháme na teplé místě vzejít. Mezitím si rozpustíme sádlo, aby bylo tekuté, ale ne horké. Do mísy od robotu si prosujeme mouku, přidáme sůl, přilijeme sádlo a nakonec i vzejitý kvásek. Mísu dáme do robotu a hnětacím hákem vypracujeme v kompaktní těsto. Těsto je potřeba hnízt 8 až 10 minut. Hotové těsto necháme hodinku pod rotěrkou kynout na teplém místě. Těsto během kynutí krásně zvětší svůj objem. Vyklopíme ho na pracovní desku a rozkrájíme na 10 stejně velkých kousků. Každý kousek by měl vážit asi 80 gramů. Těsto můžeme rozdělit od oka anebo si pomoci kuchyňskou váhou. Každý kousek těsta je potřeba rozválit do tvaru trojúhelníku. Je důležité, abychom pracovní desku vůbec nepodsypávali moukou, protože lepivost těsta je žádoucí, aby rohlíček po zamotání dobře držel. Trojúhelníček poté prsty srolujeme a ještě ho trochu poválíme po pracovní desce a malinko ho roztahujeme jemným přitlačením do stran, aby jeho tloušťka uprostřed měla průměr 3 cm. Rohlíky dáváme na plech vyložený pečicím papírem. Dáváme je vedle sebe tak, aby kolem sebe měly dost místa, protože ještě zvětší svůj objem. Pod rotěrkou je necháme další hodinku kynout. Po nakynutí rohlíky postříkáme vodou. Já na to mám rozprašovač, který se používá na kropení pokojových rostlin a můžeme je posypat makem. Troubu si předehřejeme na 250 stupňů Celsia a do spod trouby si vložíme starý plech. Rohlíky dáme do rozpálené trouby a na spodní plech nalijeme hrnek vody, který nám vytvoří páru a troubu rychle zavřeme. Při nalévání vody musíme být velmi opatrní, abychom se horkou párou nespálili. Někdo do plechu nasype hrst kostek ledu, ale osobně to vyzkoušené nemám. Rohlíky takto pečeme 5 minut, poté plech s vodou vyjmeme a pečeme dalších 8 až 10 minut. Ke konci pečení je dobré rohlíky hlídat a včas je vyndat. Měli by mít krásnou zlatohnědou barvu. Rozhodně je nevyndávejte dřív, dokud nebudou dostatečně propečené, protože by nebyly křupavé. Po upečení rohlíky znovu pokropíme vodou. Přendáme je na mřížku a po vychladnutí konzumujeme. Děkuji vám za zhlédnutí videa. Napište mi prosím do komentářů, jestli také doma rohlíky pečete. A já se budu těšit zase příště. Mějte se hezky.